Máte rádi čerstvé ovocné a zeleninové šťávy, ale chtěli byste od svého odšťavňovače něco více? Co takhle připravit si lahodné domácí smoothie nebo zmrzlinový dezert? List na ovoce a zeleninu od české značky Concept Juicer toho nyní umí mnohem více. Pojďme si tedy ukázat, jak začít. List Concept Juicer se skládá z několika částí, které lze snadno složit. Nejdříve nasadíme podle vyobrazených značek nádobu, následně nasadíme rotační sítko do plastového kartáče a vše vsadíme do nádobky podle červených značek. Nakonec s tlačením vložíme samotného šneka a na vše nasadíme opět podle červených značek víko, které utáhneme směrem doprava. Také si připravíme nádobu na vzniklý odpad. Lis zapneme tlačítkem, které má též funkci zpětného chodu. Nyní již můžeme vkládat ovoce nebo zeleninu, ze kterých chceme dostat šťávu. Ovoce a zeleninu krájíme na takové kousky, abychom je bez problému vložili do plnícího otvoru. Mimo různé druhy ovoce a zeleniny můžeme odšťavnit také bylinky nebo ořechy. Jablka můžete vkládat s jádřinci, u citrusových plodů doporučujeme oloupat kůru. V Concept Juiceru si můžete též připravit pyré, stačí, když zeleninu nebo ovoce před vložením do lisu chvíli povaříte. Snadná je též příprava základu bazalkového pesta. Zbylý odpad můžete využít na výrobu džemů, dřeně nebo zdravých mysli tyčinek. Dostali jste místo džusu chuť na jemné smoothie, pak stačí Concept Juicer za chodu jednoduše propláchnout horkou vodou a vyměnit opět podle značení středové sítko. Lis znovu zapneme, zaklapneme uzávěr, kterým nám vytéká šťáva a postupně naplníme nádobku potřebnými surovinami. Ovoce můžete kombinovat například s mlékem, čerstvým džusem nebo jogurtem. Pro správné dávkování je na nádobě umístěna ryska na 250 ml. K dochucení doporučujeme med, kapku citronu nebo čerstvé bylinky. Poté, co se nám všechny ingredience smíchají, připravíme sklenici a povolíme uzávěr pro odtok šťávy. Smoothie shakey jsou tak vyváženou svačinkou a rychlým zdrojem energie. Nakonec lis znovu propláchneme horkou vodou. Poslední horká novinka vás opravdu mile překvapí. Co takhle osvěžení v podobě ledového dezertu? Máte na létu nejraději zmrzlinu a rádi byste si chladivou pochoutku připravili doma? Lis od české značky Concept hravě připraví zmrzlinový dezert. Stačí vzít poslední středový nástavec, který je určen právě pro výrobu zmrzlinových dezertů. Dále už jen vložíme zmrzlé ovoce, které pomalu vkládáme do lisu. Do připravené misky tak během chvilky vykouzlíme zmrzlinový dezert z domácího ovoce. Samozřejmě ani zde se vaší fantazii meze nekladou. Osvědčenou kombinací jsou například zmrzlé jahody s jogurtem nebo jemnější varianta s tvarohem. Celou směs si můžete před vložením do lisu opět dochutit bylinkami, medem nebo cukrem. Díky pomalému dvoufázovému lisování, v němž dochází nejprve k drcení a následně lisování zbylého odpadu, dostanete do svého nápoje s Conceptem Juicer mnohem více vitamínů a chuti. Kombinovat můžete různé druhy ovoce a zeleniny, mléčné výrobky, bylinky, ale především si nyní můžete vybrat hned ze 3 způsobů přípravy. Jak vidíte, obsluhu multifunkčního lisu Concept Juicer zvládne opravdu každý. Tak co byste si dali vy?